Všechno jsme viděli, ale já jsem, co jsem řekl, oni to slyšeli, zeptej si, že teď nekecám, ale principálně v klidu, protože ty a ty starty, to je nějak, ty se dokážeš totiž v prvních dvou kolech dobře zorientovat. Tak jsem to vysvětlil za tebe, ne? Udělal jsem dobře? Jo, no, tak naštěstí se vyjelo fakt dobře, na motorku jsem si rozuměl, vyjelo z začátku super, ale měli jsme tam pokusy ty trošku kolizny, já jsem vzal Vodémo, on trochu mě zadu ťuknul, to se omlouvám, ale nechtěl jsem to opravdu vážně, myslím si, že to byl normálně regulární závodní incident. Ale to mě mrzí, ale pak mi přestala motorka nějak jest, už ani nešla jako komentovači, už prostě to limitovalo hrozně výkon, tak jsem se modlil. Ty asi tak poslední čtyři kola byly úplně nekonečný, teda musím říct. Pak jsem se modlil, aby to bylo, řadil jsem na tom víc, jak to šlo, a prostě jsem rád, že mě to dovedlo. No, mimochodem, tam Tomáš už byl za tebou fakt kousíček, tyhle, to bylo opou. Já jsem to tušil, já jsem si jenom hlídal, snažil jsem se předjíždět jestli okolo zpátky, to nejrychleji to šlo vždycky, samozřejmě bez rizika, aby tam nebylo nic šíleného, ale jako věděl jsem, tušil jsem, že prostě kluci za mnou musí mě docvakávat, protože jsem prostě byl pomalej, ale říkám, já pak jsem se modlil, aby to vydrželo, abych dojel, takže jsem šťastný, díky moc divákům, byli úžasný, rozumím.